Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V této poslední bonusové epizodě nahlédneme do jedné z nejdůležitějších a nejintimnějších stránek profesorova života. Jeho rodiny. Jak ji vlastně vnímá a jak důležitá pro něj je, se dozvíte v tomto videu. Jo, to znamená na paní a na děti. Jako o mé rodině. No. Jo, jestli chcete, to záleží na vás. No tak můžu říct prostě to, že jsem se oženil, myslím, v 58. roce, hned prostě po skončení vysoké školy. Moje manželka byla úřednicí, pracovala například na traktové stanici nebo v hotelu, v restauraci, prostě dělala účetnictví prostě v různých podnicích. Seznámil jsem se s ní tady v Táboře na Silvestra. Pak byla mojí prostě partnerkou, když jsem stál na vysoké škole v Praze, ale to jsem ještě chodil s jinou dívkou. S tou jsem se seznámil asi ve druhém nebo třetím ročníku na vysoké škole. Stýkali jsme se v Praze, pak jsme se vzali. V 62. roce jsme měli syna Milana. Manželka pak přestala pracovat a byla asi 10 nebo 12 let byla doma. Kvůli té synovi, já jsem jako dost jako trval na tom, aby byli spolu. A byli spolu skutečně prostě jako manželka milovala koncerty, hodila na koncerty a pěstila s ním kulturu a jezdila s ním prostě na Šumavu. Bylo to jako taková selanka, pak nás navštěvali moji známí prostě ze zahraničí. Tak se podívala se mnou prostě, tak jsem se mi podařil poprvé vjezd na stipendium, tak jsem se dovolil a oni mi povolili prostě Paříž a Brusel a Amsterdam a Utrecht a tak dále. To jsem absolvoval s ní a s její sestrou všechno. Takže jsme si jako dobře jsme si rozuměli, prostě ona byla taková jako velice prostě bych řekl, jak si femininní, prostě jako žena jako skutečně prostě si člověk představuje ženu. A měl jsem rád, jako bohužel předčasně zemřel, no 61 zhruba. Byla to nešťastná operace, prostě, která byla nemocná na srdce, měla slabý infarkt, pak se léčila na srdce, pak to vypadalo na to, že prostě by to bylo operabilní, jsme prošli nejrůznějšími konzultacemi lékařskými a pak se nakonec rozhodlo teda, že bude operováno, pak jeden lékař doporučil, bude operováno v Brně. V Brně uznali prostě, že to operabilní je. Operace se zdařila, operaci přežila. Já jsem si tehdy právě vzal dovolenou, protože jsem za ní jezdil do toho Brna, tam byl nějakou dobu, tam byl na pozorování. Asi 3 nebo 4 měsíce tam měli na pozorování, pak provedli tu operaci. Pak byla asi 2 měsíce, nebo téměř 3 měsíce byla teda v komatu na přístrojích. To mi nedovedli vysvětlit, ale byla tam nějaká chyba, jenže prostě to s tím se nedal dělat, protože tam se jako, kdyby byl, se snažil jako nějak zjistit, co byla příčinou té skutečné choroby. Já jsem s ním ještě mluvil pomocí teda
tetule toho telefonu prostě po operaci pár dní a pak bohužel upadl do komatu, udržovali pouze v komatu a pak jí zřejmě odpojili, takže asi po necelých třech měsících, takže to byla pro mě velká rána. To jsem jako na tom byl, jsem byl špatně i fyzicky, až jsem se spadl asi o 35 nebo 30 kg dokonce, takže jsem jako na tom byl více blbě i fyzicky. Takže jsem asi rok jsem nebyl schopen v podstatě pracovat dobře. To už jsem byl zaměstnaný v Praze, tam jsem měl asi rok, nebo necelý rok, nebo před rok něco, kolem roce, kde jsem tam měl prostě dovolenou. Pak jsem se tam vrátil zpátky. No, pokud se mého syna týče, tak na mém synovi si velice vážím toho. On má celou řadu prostě jako vlastností, které mi nesedějí, až je tam velký generační rozdíl přece jenom, jo. Mezi mnou a ním, no, velký rozdíl. Je tam prostě rozdíl dneska mezi generacemi. Jsou značný rozdíly, závidím na těch studentech, jo, který učím. Tak mám jako různý výhrady vůči prostě jako postojům a chování některým, ale co si na něm nesmírně cením, je to, že byl několikrát vyzván během prostě jaksi svých zaměstnání, aby vstoupil do KSČ a nikdy to neudělal. Nikdy to neudělal. Takže panenský nestraník jako já. Ačkoliv měl s tím spojený určitý výhody. Druhá strana byla prostě, že byl jako dost velký šetřílek, ale když došlo prostě k tomu převratu, tak se tak angažoval, že vybral prostě veškeré své úspory, za to nakupoval materiály, barvy, papír a tak dále, jezdil do Prahy, spal v té Praze, jo. Měl jsem o ní velkou starost. Tady se zúčastnil prostě. Jo. Veliký, vrazil to prakticky celý si úspory. Veliký prostě, tedy velikým nadšením se zúčastnil prostě, se účastnil toho převratu. Protože měl zásluhy prostě, že ho, tak ho vzali na ministerstvo vnitra, takže můj syn byl po převratu zaměstnán. Jo, po převratu se taky dostal na vysokou školu, protože byl sice přijat na vysokou školu za komunistu, ale když prostě pan děkan rozhodl si vymínil, prostě, že chce znát prostě jména všech přijatých a jak mě přečetli jeho jméno, tak řekl ten ne. Jo. Takže byl přijat a nebyl současně, to byl můj osud. Já jsem taky přijat a hned nepřijat za to zápětí. Jo. Takže byl přijat na vysokou školu, vystudoval vysokou školu, personalistiku, vrátil se, napřed narukoval do armády, dokonce byl parašutista, což mě hrozně znervozňovalo. Pak z té armády ze zdravotních důvodů odešel, což mě stalo velké úsilí, aby se mu to podařilo. Naštěstí to podařilo, mě to sklidilo, pak jsem si představil prostě, že skáče, tak jsem z toho vždycky jako na mrtvici teda. No a syn, protože teda mám, abych ještě pokračoval v tom, tak mám dvě vnučky, pěkný holky, prostě obě nadaný. Jedna už studuje na grafické škole v Praze, střední grafické škole. Projevila zájem o studiu psychologie, což mě těší. Jestli se k tomu stane, to nevím. Obávám se, že ne. A ta druhá, ta ještě není vyhraně, ale taky hezky kreslí. Dokonce i tady vytiskli už jednu kresbu. Tady jako plakát, to tady existovalo v Táboře. Ta dokonce bych řekl, že zpočátku kreslila líp než ta první, která už to studuje. A je nadaná, skutečně taky má nějaké ocenění už. Takže jako můžu poděkovat i Krysi tedy pro zřetelnosti za to, že tady mám dvě nadějné vnučky. No, pak jsem měl tu známost v Praze, že s tou paní prokurátorkou, ta bohužel po pěti letých, téměř šesti letých známosti zemřela. No, takže tím jsem nějak jako skončil, tak říkají, se svou erotikou. Takovou bych řekl si pravou, jako intimní, že jo, emociogenní. No a strašně lituju prostě ztráty svý manželky, no, hrozně to lituju.
dosud jsem na ní nezapomněl. Při každý přitaží příležitosti, že nějaký výročí prostě pro nás památný, tak prostě tomu, se tomu věnuju podrobně.